Pánenko milená, musím jíti. Ozvinou se chvějí hory, trúbač volá pod prapory. A já tam ještě dnes musím jíti. Trávička zelená, na ní kvítí. Pánenko milená, musím jíti. To je co, vařený hrb z velblouda? Ještě, že zítra volno, jsem úplně mrtvej. Jsi zapomněl, že je sportovní den? Já mám vycházku, sportový den jeden. Já ji mám napsanou taky, akorát nemám z posledního žoldu žádný prachy. Ty Karol, vieš, že keď sa nakazíš v súkromnom bordeli, že si potom tu liečbu musíš platiť za svého? Tak. Všude dobře v kempu nejlíp, Karol. No, by mali zvýšit. Já vás klidně založím. Stačí říct? To jsem zvědavý, koho zmlátí tentokrát. Kdo? Kolák. Zajtra sa aj boxuje. Kdy niekoho dojeba ako sirotu. Je to paľa. Poslouchejte, volové. Jestli ho někdo sejme, tak prý sám Bohu. Mu vlastnoručně vyčistím bodky. Piče. To by si nemal. Čo? Okliať pred bitkou. Čo? To prináša smolu. Ty si ale chumaj. Ty si chumaj. Ty si chumaj. Hýbaj.